Co to je? Hej, součku, co když ti to vyliju, na tebe vyliju ten olej. Večer, to ani neocítí. Co to je? Oči to je? Tam se lidi volá Astenka, ne tam. Hele, to pusní těsně vedle nohy. To je strašně dobrý fakt, ale musíš to začít. Začátek je nic moc, ale to pěkný. Je to český? Aha. Moje mamina anglickou knížku nekoupila, vole. Já bych to nepřečetla, jakmile bych narazila na slovičku, kterému bych nerozuměla, bych ti flákla a šla bych od toho. Nabíď, no ne! Prostě to je hrozně pro všechny, kurva. Co? To je pro všechny, kurva. No ale Aha, se k něčemu přilepila. Ne, už je záběr, vole. Aha, se k něčemu přilepila. To je jedno. No koukám, no, jsem zářím. Fakt? Ale možná zářím. Šerva nervózní. Měli dávat rovnátka. Že by ti měli dávat rovnátka.